Čauko, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video je ho actionu. Celý nákup nás stál 1900, takže něco je z actionu, něco je z tady, ale z tady jsou tak 3-4 věci. První, co vám ukážeme, jsou největší věci tady za náma. Takže první věc, tady máme tenhle stativ a hned ho budu zkusit, takže vám ho nejdřív s váma rozbalím, vždycky rozdáme. A nebo tady tyč. Tam nic jiného není, takže krabici můžeme zahodit. Takže tady to stálo 270 korun. 230 korun. Tak 30. 233,90. Jako docela levný, no. Jsem čekal, že to bude trochu dražší, taky zkáte vy. Co mají konkurenceři? Hele, tak ten mikrofon. No. Tohle je moc mikrofon, no? To je. To nesložím. To se skládat. Takže už teda natáčíme na tu kravinu. Zabralo nám to asi 10 minut, než jsme pochopili, jak to máme zapojit. Nebo já jsem to prostě zapojila špatně. Další věci. Máme tady zrcadlo za mnou. A teďka nebudu rozdělávat. To dáme dolů. To dáme pak do pokoje, takže to vám pak ukážu fotku tady. Okay. Ty máme takový nalepovací kostičky a vlastně tam už je na tom obrázek, co vlastně vy máte taky kostičky, tam máte písmenka a to budete na to lepit a pak vám vytvořit takový obrázek jako kůň a název se dodává. Stálo to asi 60 korun. 70 korun, no, okolo. Tady mám motýlky, modrý. Dám si je na zeď, tady to máte do strany, jak to má vypadat. A se těším, až si dám na zeď. To. Tady máme kopání, ty to vybíral ty. Jsou to muffiny s příchutí bílého člověka. Člověka? Bílého člověka, protože bílej, ne? Potom tady mám minitavnou pistoli, protože si potřebuji udělat zeď a potřebuji to prostě na kartu dám venexky a tak a nedělej to, nebo vypadneš a potřebuji si to přelepit tímhle. Kolik to stálo? Teď to stálo skoro 100. Ne, 140. To být 300, 300, tady to stálo 140 korun. No, pak máme občené ubrousky. Tady fasády. Tutaj máme další culík, protože pokaždý, co mám nějaký, tak se mi rozbije. Nebo ho jeho někdo. Tak, stálo to 80 korun. A tohle je tedy zrovna tady ta kamera. Pak tady mám takovýhle notýsek, který máme tady tu skřínku. Pryč. Tak, takže takhle. Pranečky. Je takovej zoukej. Nevím, kolik stál, takže cenovka, nevím. Potom tady máme ňamky. Co jsi vybral ty zase. Pak tady mám sponky do vlasů, protože jsem tady nedrží mi to. Spadla. Další věc tady mám lek na vlasy, byl mega levný, stál tak 60 korun, takže bomba. Pak tady mám na vlasy kondicionér. Na vlasy kondicionér asi za 120 korun. Potom Sladkost, Marku, také všichnička. Takže já mám přivěšek, ten křížek, krásný. Každý se mi rozbil, nosím jenom tady ten. Jo. Potom tady máš, no si řekni. Jo, sprcháč, jo, Adidas. Jo, mám tady voňavku Mustang, víš jak budu voňat Mustang. Pak mám masku na vlasy, takovouhle. Nevím, k čemu to je. Maska na vlasy. Potom tady mám beauty blendery. What? Co je? Na tom make-up, ne? No tady mám mini voňavku, kdybych někam šla, jenom s kabelkou nebo tak.
Nemám tušení, na co to mám, ale prostě mám takové lepicí pásky. Takže máme tady další věc, už se blížíme ke konci a je to vlastně čistič na pleť. Takže už jsem to jenom měla, rozbila jsem to, tak doufám, že tamhle nerozbiju, stalo 170 korun. Pak tady máme sporečky, protože jsem se rozhodla mezi tady těma sponkama nebo tam těma. No a předposlední věc je takováhle tubička, kde si můžete vlastně upravit ty vlásky, které vám trčí, což je jich docela dost. Takže to prostě můžete upravit, stál to 25 korun, takže takhle na tam. No a jsme na konci, takže poslední dvě věci máme tady nějaké pitička, které jsme chtěli tastenout, takže... A to máme skleničky, chci skleničky. Tak jo, jdeme to tastenout. Strašně moc umělých těch sladidel, to jde cítit. Hrozně jak naředěný s vodou. Ohudnej. Ty to máš lepší. Mám, no. To moje chutná reálně jak voda, stalo to asi 11 korun. Voda z melounu, hej, úplně přesně. Jak bys to rozmačkal. Tohle je lepší. Nech. Takže doufám, že se vám video líbilo. Za chvíli vyjde vlog, protože chci, aby tohle vyšlo dříve než ten vlog. A máte se na co těšit a určitě budou další videa. Takže mějte se krásně, zanechte like a follow, klidně nějaký komentář. Tak se mějte krásně. Pa, pa. Čau, dejte odběr.